Zdravím tady Trot, opět a zase vás vítám u Mortal Empires za klan Angrund. Tentokrát už po 18. Zasvěcení vědí, že v pustinách chaosu plyne čas zvláštním způsobem. Minulost se prolíná s budoucností i přítomností. A jelikož i tady u nás už chaos pokrývá značnou část starého světa, tak i když tenhle ten díl vychází ve čtvrtek, tak já mám vlastně pátek a tím pádem se klan Angrund vrací jako víkendová série. Více v tom šťourat netřeba. Každopádně tady ty rozšiřující pustiny chaosu začínají být docela problém. Je sice pravda, že tady ještě zůstávají nějaké ostrůvky odporu, ale budeme s tím muset brzo něco dělat. Belegar, ten ještě dva tahy bude verbovat posily a léčit armádu. Potom se vydá zlikvidovat tady upíry z Mousilonu. No a zamíří pomoct říši tady s těmi nájezdníky. Jo. Protože říše na tom není úplně dobře. Jdou po ní z východu upíři, s těmi bychom taky měli něco dělat. Naštěstí už začínáme mít dost armád, abychom měli koho poslat na hranice a popřípadě zatlačit tady tyhle zmetky zpátky. A zároveň ještě musíme vyřešit tady jedny upíry, ale na to máme Grombrindala, neboli bílého trpaslíka. Tak jo, dost vykecavání, ať něco taky zahrajem. Drakenhof se nám zbouří. No a uvidíme, jestli si na nás upíři troufnou nebo ne. Tahle armáda by byla potřeba posílit, no. Až se sem dostane Ulgrim, tak ji pošleme na přecvičení, nebo respektive vezmeme si nově vycvičené jednotky a pošleme ji zpátky na hranice, protože tady ten generál už je docela zkušený, má myslím 12. level. A zároveň i bleskový úder. Mírová smlouva, Vlade Krucinál, promiň, já své spojence nezradím. Zároveň si nám způsobil hodně problémů. Já mám takový pocit, jak my jsme se vlastně dostali do války s upíry. Hele, my se chaosáci. Vím, že s upířími hrabaty jsme se dostali přes spojenectví s trpaslíky, ne, ty pořád válčí s elfy, takže nic nebude. Ale jak jsme se dostali do války s von Karsteiny, myslím, že mi vyhlásili válku, nebo když jsme tady Karaghirn měli za spojence, tak jsme se k ním dostali jako k nepřátelům, vůbec nevím. Tady páni trpaslíci dohoda o neútočení, hele. Já na tebe stejně útočit nebudu, ale ty válčíš tady s upíry a já bych s nima nerád si zhoršil vztahy, protože moje jižní hranice nejsou úplně chráněné, takže s tou diplomací budeme muset být hodně opatrní. Tak, pohraniční knížata jdou docela dobře, zabírají území. Pokud padne říše, tak tohle to bude náš největší a nejdůležitější lidský spojenec. A přitom jsme do říše napumpovali takových 200 tisíc, ne? No stovku určitě. Ale evidentně to bylo málo. Třeba ne, hele. Říše má tuhý kořínek, i když se to nezná. Karl Franz je hodně dobrý generál. Tak. Neúspěch, jasně. Úspěch. Jo, to je tamhle. Nájezd, nájezd, nájezd. Tak, spouru máme u Drakenhofu. To znamená, ty se tam potřebuješ dostat. Dostaneš se do města. Jo, co s tebou? Mně chybí agenti.
Nevýhoda trpaslíku je, že máme agenty fakt jako pozdě. Nebo ne, že je máme pozdě, protože je máme na čtvrté úrovni, což je takový jako normál. Jasně, je spousta frakcí, která má agenty už na třetím levelu měst, někteří dokonce i na dvojce. Ale problém je, že to na čtvrtém úrovni nám nějak síka nezvedá kapacitu. Jo, kapacitu těch agentů. Že my si kapacitu, neboli počet agentů, které můžeme mít, zvedáme až na level 5, což je problém. Jelikož pátých levelů fakt moc nemáme. Tak jo, jdeme stavět tady do karatského 8. vrcholu. Dáme tady stavět legendární budovy. Dáme vylepšit tohle. Tohle rozbourám. Potřebuju tady postavit přísežnou síň plus kovárnu. A zároveň i na inženýry, kruci, kde já to sem nacpu. Jako já to sem nacpu, až budu mít pátý level, ale zatím teda mám úplně houby. Kolik ještě potřebuju baráků? 4. 1, 2, 3, 4. OK. Zabíječi můžou počkat a pravděpodobně můžou počkat i inženýři. Já chci ale víc runotepců, protože mám spoustu armád, kde by se mi hodili. Takže... Prosím pěkně, doluj na naše vlastní území. Tady si dáme verbovat co? No, jelikož potřebuji přecvičit tuhle armádu, tak to chce kladiva. Chce to mít pěchotu, kterou potřebuji vylepšit. Hele, vese, že bychom zautočili. Že bychom zautočili na chaosáky. Minule, jo, máme bleskový der. Minule nebyla žádná pořádná bitva, vlastně nebyla žádná bitva. Kromě pár autorizaltů, které jsme vyhráli, přesvědčivě. Jo, upíři tady mají docela houby, to bychom měli ubránit posádkama celkem snadno. Hlavně proto, že největší síla upíru je teďko momentálně v jízdě a jízda při dobývání hradu není úplně nejlepší. Tak moment. Ještě můžeme něco málo stavět. Jo, vy jste tady zdrhli. No. Nevím, jestli si s nimi dokážete poradit. Pravděpodobně ubráníte Temple Hof. Ale všechno ostatní vám padne. Tady ta parta trolů. Ti trolové nejsou až takový problém. Problém je vůz chaosu, který se strašně špatně zastavuje. Na to musíte mít fakt dobrou jízdu. No nic, jdeme po chaosacích. Morkar Sarkoštěp nám tady prudí. No, ta jeho armáda není úplně špatná. Dobrá. Heleme se. Upíři... Těch chaosáků tam bylo nějak moc. Tak jo. Tohle to musíme vybojovat ručně, s tím se ale počítá. Vozy budou problém, jízdu rozmetáme. On má docela dobrou armádu na prorážení zbroje. Kromě teda tady těchhle z těch, ale i tak válečníci chaosu jsou mnohem lepší než trpasličí válečníci, počkat. 34, 54, 28 a vy máte... No, dejme tomu, máte ale stovku zbroj. Dejme tomu, že to tak jako funguje zhruba na stejno. Heleme se, válečníci chaosu dostali stříbrný štít ve Warhammeru 2, takže jsou méně náchylní na střelbu, ale kanon si s váma poradí stejně, takže vzhůru do bitvy. Máme tady, že jo, katapulty, kteří jsou proti pěchotě, máme varhany. I když varhany já budu používat tady na jízdu, možná na vozy. Gyrokopterama potřebujeme sejmout tady tenhle ten kanon. Protože ten je proti nám docela brutální. Jo, a tady tenhle ten kopec se mi vůbec nelíbí. Takže, jak já to udělám? Ono by bylo fajn, možná se trošku stáhnout, abychom využili maximum našeho dostřelu. Tak, jak jsme na tom?
skoro, takže trošku blíž. Tak. Já potřebuju moc to střílet s těmi kanony do nepřátel, když se bude bojovat. Takže zkusíme trošku jiné rozestavení. Nepůjdeme úplně klasicky na jednu bitevní linii. Tady dopředu dáme Iron Breakery, kteří to budou držet. A my to tady prostřílíme všechno. Tak počkat. Iron Breakers. Tak, vás musíme dát zhruba takto nějak. Důležité je ochránit naši zadní linii, aby se nám sem nedostali. Nemáme to úplně symetrické, no to nevadí. Tak. Tak. Sejmeme jízdu a potom budeme moct provadit nějaké obchvaty. Vyjdete dopředu. No a jak my to teď tady uděláme? Hele, chci to tady rozmístit to válečníky v druhé linii, pravděpodobně. Oni mají bonus proti útoku velkých. Jo, tady dáme vás, uvidíme, kam vás budeme muset poslat. Tak, ty jdeš sem. Mně se úplně líbí, jak jsou tady Ironbreakers vystavení, jakože oni to vydrží, oni se budou mlátit skoro až do posledního, ale nebudou mít moc skillu. Na to tahle jednotka není, zvlášť proti těžce obrněným chaosákům. Oni prostě mají pro nás zranění jenom 10, což je hodně málo. Neříkám, že nejsou dobří, ale pár kladiv by se mi tady líbilo trošku víc. Dobrá, a tady necháme toto. Tak, i když možná to změním ještě. Tak to. Tak to, tady máme co? Jo, tady máme trpoše, válečníky, takže vyjdete sem. Vyjdete sem. Tak a uvidíme, no, jestli to vyjde, takováhle volná formace. Úplně jistý si nejsem, ale musíme něco vymyslet, abychom využili veškerou výhodu, co máme. Protože... Tak, válečníci chaosu. A zatím hádejte sem. Dobrý. Je počkat, kam ono to letí? Au, ne, na Iron Breakery vůbec. Zapomeň. Kruci vedle. Tak, ukážeme tady na něho letět? Tak, počkat. Tady naše tyhle sty budou házet sem, protože tady je taky krásný chumel. To přímo vybízí, teď. Vy ještě nemáte dostřel, výborně. Jo. A možná se něco otočí? Jo, ale nemusela by se otočit jízda. To jako úplně nechcem, že jo? Dobrý. Tak, jak jsme na tom? fajn, hele, tady se strašná spousta chaosaku otočila zpátky. Tak to... Zatím nic. Tady potřebujeme dát... vás a uvidíme, co s tím dokážeme vymyslet. Jo, ale ten kanon tady pořád funguje, kruci. A já tady nemůžu nic vytvořit. Jo, počkat. Tak. Jdi zlikvidovat tady ten charge. Nechci přijít do Iron Breakery tím, že... prostě... mě rozstřílí kanonem. Tady máme kanon, takže ten míří... sem. Nesmím tady šaškovat s těma helikopterama moc dlouho.
Já potřebuji, aby ta jízda se vrátila a já jsem mohl doničit ten kanon, kruci. To není úplně košer. Počkat? Jo, tady vpálili. Co je tohle? Vůz. Tak, zkusíme rozsekat vozy. Ty nebudeš střílet tady do těch Ironbreakers, ale vymyslíš něco jiného. Jo, tady jsou spozenci chaosu. A to ještě nemáte dostřel, aha. Takže... Tak to prosím. Tak... Jo, ty vozy si tady dělají prostě co chcou. Hele, se, to funguje docela dobře. To funguje docela dobře. Jo, počkat, ale uděláme to následovně. Já vám zapnu guard mod, tím pádem vy nebudete zdrhat. Zkusíme to tady dostat. Vy nebudete zdrhat, když po vás, nebo když teda nepřítel začne ustupovat. Tak. Potřebuji sejmout tady ty vozy. To je numero uno úkol. Co máme s těma gyrokopterama? Ty jsou moc daleko. co ten kanon? Dobrá. Jízda se vrací, super. Tak. Vy teda přemíříte sem. Tady to likvidujeme celkem pěkně. Super. Tím, že jsme sejmuli jízdu, tak můžeme přesunout válečníky dopředu. Tak. Protože už nehrozí nějaký hnusný obchvat. Super, super. Super, takže, kde máme Ironbreakers? Ti to sice odnesli. Ale to zase tak nevadí. Tak. Prosím tě, zkus zamířit tady toho jejich lorda. Uvidíme, jestli ho dokážeme sejmout. Tak, katapulty jedny sem. Ona se strašná spousta té jízdy ještě vrátí, jo, ale... Jo, počkat, tady ještě nějaká jízda zbyla, jasně. Potřebujeme se dostat zpátky. Bacha. To není úplně dobré. Tak. Tohle to musíme zlikvidovat. Tak. Co ten kanon? Kdybyste ho aspoň zničili, kruci. No já musím pryč. Tady tahle jízda mě strašným způsobem rozmlátí. Pryč. Výborně. Tak, jak jsme na tom? Vámi zaměříme tady z pozence chaosu. No, vozy, to je úplně v háji. Jo, no tady, možná jsem v té formaci nechal trošku víc děr, než by bylo zdrávo. Tak. Tak, jasně, co ten... Jo. Musíme ten kanon sejmout, jak jsme na tom. Fajn, vozy zdrhají, jenže oni se vrátí. Tohle to není vůbec dobré. Tak, přemířit. Chumel. Tak. Potřebujeme sem vás. Jo, ty vozy prostě jdou zpátky, že? Uvidíme. Tak, tady to funguje. Gyrokoptery se likvidujou s jízdou. Tak. Katapulty, jo, posadka je opustila, což není úplně košer. Takže vy sem. Vy, prosím, pěkně přemístěte tady na ně. Jich je 9 a pořadou po nás, jo. Takže, ne, tady, tohle to musíme sejmout. Tak, zkuste je sejmout jednou salvou. Vozím štvou. For the Karaz Encore!
Jo, no, škoda. Zdi. O kanony já nechci přijít. Jak to tady vypadá? Zničili jsme aspoň ten kanon? Ne, furt ne. Kolik tam je těch trpaslíků? Jeden. Dokáže jeden trpaslík střílet z kanonu? Já ty ale Giro bombardéry potřebuju zpátky. Tak. Vy jste zde, koukejte to sebrat. Vy jste zde, no tak to je pěkně v háji, že? Samozřejmě zase ty vozy. Zase ty vozy. Ironbreakři, ti jsou skoro mrtví. Já se sem potřebuji dostat z bombardéry a naházet tam bomby. Rychle, hoši sem. To bude masakr, jestli to tam nahodím. Dějte se na to, ten vůz vůbec nemá životy a stejně bude prudit. Tak, chytni to. Jo, tady máme vás, takže vy střílejte tady po nich. Vy... Tady po nich, je třeba je zlikvidovat. Katapulty, ty to hází sem. Jako divé. Vy, koukejte, jít tady posílit linii, nemůžou tam ti Ironbreakers bojovat sami. To nebude fungovat. Kluci. A jsem to hodil na svoje. To není dobré. No, to jsem teda úplně nevymyslel. To jsem vážně úplně nevymyslel. Tak. Tady máme válečníky. Tak, zkusíme střílet sem. Vás musíme poslat tady. Co ten kanon? A kanon je v pohodě, ten to vzdal. Tak. Likvidovat, naběhněte sem. Jo, vy jste od takového otočení úplně blbě, no to nevadí. Tak to, Ironbreakerům dáme nezlomitelnost, výborně. A teď jenom jich musíme co nejvíce pobít. Jo, teď jenom jich musíme co nejvíce zlikvidovat. Na to máme zabíječe, kteří jsou celkem rychlí. Takže koukejte pohnout. Tak. Jo, docela jsme je rozsekali. Naše jednotky teda dopadly neslavně. Ironbreakers už druhý takový nápor nevydrží. Ale Ulgrim je jenom kousíček od tohohle z toho města. Jo, teď jsme zlikvidovali poslední jednotku, která byla Unbreakable. Tak jo. Super, tady jsou dva, to asi nemusíme úplně zlikvidovat. Tak, tady tohle. Vy doroženíte tady tohle. Jste kde? Tady. Ještě 17, těch je 12, 20, A i když to možná ještě zlikvidujeme. Děli a katapulty. Tak. Jo, docela v pohodě. Trpasiči válečníci získali spoustu frček, docela mě mrzí, že jich s hromadu propustíme. A koukám, že rangeři prostě trpí na nedostatek munice. To je docela na houby. Když my se spoléháme na naši střeleckou sílu. Ale jestli dáme inženýra do armády, on přece zvedá, že jo, munici všem jednotkám. Takže to by mělo fungovat. Co tady zůstalo? Zdrhlí koně. Jako pár jednotek zdrhlo, že jo. Ale... Ne úplně všichni. Ironbreakers skoro všichni umřeli. Tak to jo. Killy, kdo nás tady zabíjal nejvíc? No, já si myslím, že spoustu toho spravili moje bomby, které jsem hodil mimo do našich linií. Tam zařvala hromada trpaslíků. Ale ty ztráty, ono to vypadá děsivěji, než to je, protože jsme přišli o nějakých 230 jednotek, což není moc. Jenomže tahle armáda není velká, no. To je ten problém. Tak. 2000 peněz, anebo 4 velení. No já si myslím, že vezmeme 4 velení. Jo, chlapec zdrhnul. Tak, teď já potřebuji zjistit.
Teď já potřebuji zjistit, kam se ti zmetci dostanou. Ty se dostaneš sem někde. A vy? Vy táboříte, takže se dostanete taky relativně daleko, no, protože já chci rozhodně zdrhnout do města. Jo, a vy se sem nedostanete, což je super. Tak, jenomže tahle armáda už není bojeschopná. Rozhodně ne teda. Tady jsme sice dostali level. Což je fajn. Mohli bychom si dát ztráty 3%, mě nezachrání asi. Plná plátová zbroj by mohla. Tak. No jo, za 3 tahy tady bude až vylepšené město a tím pádem větší posadka. To je trošku nevýhoda. Ale... za 2 tahy tam může být Ulgrim. Když s ním vyrazíme, tak i dřív, ale já se chci... Ulgrim tam může být už skoro příští tah, to je úplně v pohodě. Uvidíme, co chaos, a chci počkat. Ti upíři nejsou hrozba. Já to můžu zlikvidovat tohle s tou armádou, takže Ulgrime. Kolik budeš umírat a úplně v pohodě. Vystřídáme v první linii tady vás. Stáhneme vás semhle, Ulgrima tam pošleme, on má plnou armádu elitních jednotek. Takže by pro něj chaosaci neměli představovat až takový problém. No. Dejme tomu, tady tihle si už vůbec. Ty jsme zlikvidovali celkem pěkně. Upíří nákaza bude pracovat pro nás. Vy asi nepůjdete po nich, co? Že bychom se od vás dočkali nějaké pomoci, to asi ne. No dobrá, ještě můžeme něco stavět. Prachy to chce. Prachy, protože... jo, no moment, a co tady chci za barák? Ha. Asgal. Tady mám ještě... 4 místa a chci 1, 2, no takže ne, takže tady stavíme hraničáře, ať máme možnost rychleji se hýbat. Nikde nic nemůžeme, no a převrátíme tah. Musíme ten chaos ale sledovat. Stavíme vojska jdou. Chaosaci. Pokud se nepletu, tak by chaosaci, tíhle z těch klasičtí, měli mít 3 armády. To je tady tohle. Jenomže oni mají nějak víc těch druhů, nebo co? Máme loutky chaosu. Vláčníky chaosu, že jo, to je klasika. Bestie od chaosu, no a tady všechny upíry na mapě. Co jsem to přijal? Nic, jenom jsem tak jako kliknul, dobrá. Tak fajn, jak se to tady pohne. Moment, já jsem chtěl... já si naverbu dalšího tána. Oh, nemůžu. Příští kolo naverbujeme dalšího tána. Jako agenta na mapu kampaně, což mi připomíná, že mám jednoho tady. jo, kde seš? Nejseš. On je mrtvý? Neflakáš se někde v hospodě, že ne? A ne, tak je zraněný. 3 kola ještě bude. Dobrá. Dojdeme tam? Nedojdeme, takže kupeme ještě sem. Tak to. Tahle armáda je fakt vtipná. Teda, já se moc nesměju, no ale... to už je horší než elfí armády, kde je sami drak, sami střelci a jedna pěchotní jednotka. Dobrá. Co ten chaos vymyslí? Že nejdřív pojedou tady říše, to znamená, zase stejně neuvidíme, co ten chaos bude vyvádět. Jo, hledáme se. Říše tady něco sejmula, což není úplně špatné, teď se musí stáhnout. Aldedorf jen tak nepadne, aspoň doufám. Jestli padne Aldedorf, tak je to z říši fakt špatné. Sice mě trošku štve, že mi zabrali tady tohle jedno město v horách. Ale není ještě všem dnům konec. Můžou o to kdykoliv znova přijít, a nebo
Další možnost je, že se jim to zbouří, a nebo jim vyhlásíme válku a sejmeme je my. Vyhlášení války. Válečníci chaosu Hochland. Oni do teďka spolu neválčili. Útok na posádku. Úspěch. Mousilon. Jasně, nehekaná stříbrné vojsko nás napadlo. Jo. No, já si myslím, že to asi půjdeme zabojovat, teda vybojovat. Protože já tady potřebuju co nejmenší ztraty. Nezlomný, to dám vám. Odolnost vůči magii, to dám komu? Ha. Na koho oni by mohli kouzlit? Na železné draky. A velení to dáme tady vám. Tak. Bitvy v tunelu já mám rád. To je něco, co trpaslíkům svědčí. Hej, jo. Ale tahle armáda je fakt jako divná. Kolik mají těch jezdců? 6 jízdy. 2 pěchoty. A samé ty kárky. Helema se. Gromgrindal má... Yes. Že může... Každou jednotku dát do předsunutého postavení, což je fajn. Jenomže... A i katapulty. Jenomže já mám, že tady... Já mám tady katapult, takže chci využít, že mám katapult. Takže ho dáme... Jako dáme vás do předsunutého postavení, ale ne úplně. Tak, katapulty, ještě kousek musíme posunout. Tak, hned tam máme rozstřel. Výborně, jak to uděláme? Na křídla dáme... elitu. Mě by zajímalo, jak bude s tím, jako jak bude s těma koňma hrát, jo, protože... Dokážeme mi to... my to dokážeme překlenout celé! Vy máte taky bonus proti čelním útoku velkých, ne? Jo. To znamená, vy se ubráníte útoku jízdy. Pecka. Jsme to tady zašpuntovali jak přehradu. Jo. Tady dáme posily. Vás dáme sem. Vás dáme tady. Křídla máme posílené, střed posílíme taky, že vás tady trošku srazíme. Tak, počkat. Toto a dáme se Miners. Což se může zdát jako naše slabina, je to naše nejslabší jednotka, ale můžou... Počkat, já jsem chtěl dát Miners úplně na střed. Tak, ale můžou vrhat. Můžou vrhat, vy nemáte čelní obranu. Nemáte, ale můžou vrhat bomby, což se vždycky hodí. A... My to tady vytvrdíme trpajzlíkem. Tak, tady je líder, tady neprojde vůbec nic. No jo, my jsme se nedívali na spoustu jednotek, že? Máme tady... Gromgrindala. Takový cestující bíjec, protože má svůj batužek. Jelikož cestuje po celé trpasličí zemi. A tam poradí, tam přiloží ruku k dílu. Legenda říká, že cestoval se samotnými trpasličími bohy. Já si teď za boha nevybavím, jak se jmenujou. No každopádně, tady tenhle ten bílý trpaslík je hodně podezřelý, pár tisíc let starý a pravděpodobně, i když to teda nikdo neví jistě, je to jeden z trpasličích bohů. Aspoň teda to jsem se o něm dočetl já. Když jsem to zjišťoval, jak ho přidávali do Warhammeru, což už je taky nějaký ten pátek. Ho přidali zdarma do Warhammeru jedničky, když vycházelo rozšíření King and Warlord, což už je vážně nějaký ten pátek. Tady dáme rangery, tak to. No, tady dáme naše krásné plamenomety, které si konečně budeme moct vyzkoušet. Což bude super. Ale tohle nejsou úplně klasické plamenomety, jo? Tohle je legendární oddíl, takže on má
trochu jinak barvy. No a do středu bychom mohli dát naše pušníky. Tak. Celé to vezme. Počkat, co je tohle? Jo, mám ještě jedny střelce. Aha. Aha. Naštěstí tady je strašná spousta, víte co, střelce, takže střelce tam úplně doprostřed. Tady je strašná spousta vysokých cílů, takže my můžeme střílet přes hlavy našich spolubojovníků. Jo, a celé bychom to pošoupli, aby ti draci nestali pod tím kopečkem. Tak. Možná ještě o metřík. Tak, sice přicházím o nějaký dostřel naší artilerie, ale to vůbec nevadí. Super, no, dokonce nepřicházíme. Tak jo. Tyjo, házej sem, nemůžete hledat na jeden cíl. Nevýhoda artilerie je, že strašně blbě trefuje jízdu. Tohle není kanon, jo. Ale to říkám. No, takže vy rozmlátíte tohle, vy rozmlátíte tady tohle a potom budete házet do těch vozíků, nebo co to je. Oni myslím dávají pasivní bonusy, že? Tady dostanu. No, regenerace, obrana bojí blízka, doktorně bojí zdraví, tak pecka. Tu mám všechno na sobě aury, naštěstí se to nesčítá. Kdyby se to sčítalo, tak by to byl docela solidní problém. Jo. Tak. Tady začíná zóna smrti, nejdřív kušníci, potom plamenomety. A potom rangeři. Společně s granáty, tak jo. Hehe, už tady probíhá nějaké to léčení. Nehacková invokace od nekromanta, aby je udržel naživu. Hele, ale zase to jenom mě, nebo ty naše katapulty jsou přesné jak... To je děs, to je vážně děs. Oni zkuste házet někde tady do toho chumu, evidentně proti pěchotě jste pěkně v háji. Tak. Jo. Ale ty bomby mají docela dobrý účinek v tom, že zastaví charge. No, tady máme výhodu. Jo, a pošleme víc na střed. Můžete jako toustovat, nemůžete? Nemůžete. Tak. Aha. Jsou takový ti plamenometí, co neplamenometí, no to mám radost. Tak, tady vás pošlu. Jako, ale zase nebyl mě, ty chlapci, jo? A další vlna bomb. Je to ohnivé zranění, co si vždycky hodí. Naběhli nám do krumpáč, které nemají právě bonus proti charge a docela dost jich umřelo. Výborně, jdeme hantit tady upířího pána. To je super, kde pak jste? Musíte ho zabít, to by totiž hodně nám pomohlo. Jo. Musíme to tady dát jako si pozor. Zvláštní bitva, takovou jsem jen tak jako neměl. Nejste úplně... Tak, super. Tady to funguje. Jdeme vpřed, musíme zničit ty kárky. Já ani vůbec nevím, jestli tohle ty vozítka můžou sakra bojovat, anebo to jenom funguje. Ale vím, že jsou dva druhy. Tady, nebo teda oni mají dva druhy, že jo? Mají... Prostě tady umírá docela pěkně. Tak, tady to funguje. Aha, jízda. Aby naštěstí jsou úplně nechali se strhnout a zautočili se. Co ten
Jo, a vy jste úplně super, protože jste krásně vepředu. Vezmeme tebe, musíme tě dostat sem. Vy tady děláte houby, takže půjdete tady na toho nekromanta. Tak. Dlouhovou sí, miners, vpřed! Vpřed! Tady to se rozmlátí. Tak, vy už teď nemáte munici, no, tak to nevadí. Kruci. Jsem chtěl zabít pana nekromanta. Nevím, že to kam zdrhá. Tak to. Jo, ale tady to už nás takhle pěkně, no. Tak, tady jsme to vybojovali, musíme sem. Tady jsme to taky vybojovali. Tady ta kára ještě jako nějak funguje. Kam běžíš? My ho nemůžeme chytnout, to je děs. Tady je Gremlin dál, pojď sem. Naběhni tam, nezlomný, on začal být útok. Ohni, chtěl likvidovat. Sesílající němu zprostí zranění, no, tady to celé umřelo. Kam si myslíš, že běžíš? Zvláštní armáda, opravdu zvláštní. Kdo tady měl nějaké killy? Já si myslím, že my jsme si zabili možná víc jednotek naším bombardováním, než oni nám. Jo, byly tady dva typy těch kár, ale na první pohled to vypadalo všechno stejně. Nevím. Nevím, co si o tom myslet. Normálně upíři staví strašnou hromadu kostlivců, zombíků a takovýchhle věcí. Tady v téhle armádě, OK, byli nějací kostlivci, ale nebyl tady třeba ani jeden zombie. Přitom, když vezmete zombie a vezmete tu umrčí káru, tak ono to není, oni nejsou úplně jako špatní. Jasně, není to žádná hit parada. Prostě pořád je toho banda zombie. Ale... rozhodně je lepší banda zombie s umělčí károm, než hromada umělčích kár jenom teda. Protože jak je zombíku hodně, tak oni mají docela šanci vás umlátit počtem. Přece jenom ty vaše jednotky se i taky unavují. A i když je malá šance, že vás zombík zabije nebo zraní, tak přece jenom ta šance tady nějaká je, že jo. No, nemyslím, hele, nemyslím. Ty jsi taky adept na to, abych si zabral přístav. Heleme se. Jo, to by mohlo fungovat. Konfederace, no, takže už mám jenom jednu partu lesních elfů. To je vždycky fajn, děsivá maska E, hrobky předků, pecka. Zkoumáme další věci, nájezd, no to potřebuji vyřešit, jako, je to v řešení. Chaosáci tak jako nějak zmizlí, tady se řeší upíři. Jo. Tady se řeší chaosáci, tady se řešíte vy. Ha. Vás taky potřebuji zlikvidovat. Já tam můžu zautočit, ale... Je to risk, protože já tam nevidím. O důvod, další důvod, mít prostě tchána. Tak, jdeme zlikvidovat upíří vzpouru. Propadne teď hned okamžitě. Výborně. Ztráty se podezřele blíží nule. Vezmeme nějaké prachy. Tak... já super. Zalez do města. Výborně. Jelikož tohle není naše provincie, nebo teda úplně vhodné klima, tak my máme postihy i na... regeneraci jednotek a ono je to znát. Já nechci přijít o to namakané dělostřelectvo. Tady s váma, kruci. Vás bych jako taky rád zlikvidoval. Budeme muset ještě vymyslet. Zdvojit
Když tam ty armády oslabím, tak mě štve, že nevím, kde zmiznul ten chaos. Tady, tady to jdeme 100% ale oblehnout. Tak. No jasně. Útok na hradby se konat nebude. Tady to prostě oblehnem. A budem to obléhat a čekat na protiútok, který možná nikdy nepřijde, to se neví. Veřejný pořadek je tady plus 2, takže to je v pohodě, tohle už vylepšovat nemusím, stejně to potom budu rušit. Máme 29 tisíc, je třeba verbovat jednotky. Tohle nechci, potřebujeme kladiva. A potřebujeme co? Navelbujeme si jedny Thunders. Kdo pak jsou? Jo, tady máme železné draky, no. Taky bychom je mohli, ale já si pořád myslím... Tady jde o to, že železní draci z plamenomety jsou proti skavenům, orkům a lehce obrněným jednotkám. Protože... prostě jsou lepší, když... ta armáda nemá zbroj, ale proti těžce obrněným jednotkám jsou lepší tady tíhle, které ještě nemůže. A když už, tak ten kanon má větší dostřel. Jasně, má menší mobilitu, to je pravda. Železné draky snadno stáhnete. Že bychom ale přece jenom dali do armády aspoň jedny. Jako tak... jako jo, dáme je tam, kruci, proč ne? Dáme si tam železné draky. Může být, za něco to vyměníme, proč ne, třeba za jedny zabíječe, oni ty zabíječe jsou dobří, ale strašně rychle umírají. A železní draci tady s plamenomety můžou být zajímavé zpestření, určitě. Storpedy, nevím, jestli tam budu dávat, když mám tolik dělostřelectva, možná vyměním jedny varhany, potom za mobilnější verzi. To by vůbec nebylo špatné vzít, vyměnit varhany za mobilnější verzi, anebo... že jo, vzít si jenom jeden katapult. Já chci všechno, kruci. Já chci být silné dělostřelectvo, protože to je, co dělá trpaslíky trpaslíky, aspoň teda v tomhle univerzu. Ty kanony jsou vražedné a vy tím oslabíte nepřítele ještě než se k vám dostane, což je fajn. Tak, potřebuju tohle a potřebuju s ním mistrovská runa negace, 44% odolnost proti zranění. To je to, co potřebujem. Jo. S tebou chceme mečem štítem, určitě. Takže toto... ty, teďko, otázka, jo. Sejmout? Proč nemůžete někde vypadnout? Jenomže tuhle tu armádu by jen tak nikdo neporazil. Víte co, zatím ne. Ty půjdeš sem. Ty jdeš sem. Zjistíme... kde se tady poflakují chaosacké armády, jestli jsou někde v dohledu nebo ne. Thana musíme naverbovat. Than je tady. Pro všechny budovy útok zblízka. Ty seš agent na mapu. Znamená úkladnou vraždu a specialistu. Tak, a jdeš pátrat plus likvidovat tady chaosacké agenty, to by mohlo vyjít. Tak. Belegar už je taky znova schopný něco vymyšlet. Ha. Jak jsme na tom s časem? Máme ještě čas na jednu bitvu, no už ani moc ne. Takže... s tebou se jenom přesuneme zde. Zjistíme, jak bychom dopadli s autory Zaltem. No, to by nám zase něco asi umřelo. Ha. No víc, tady ta bitva bude hodně zajímavá. A už jsme s Belegarem dlouho nebojovali. Takže, bleskový úder, to mi vůbec nepomůže. Protože ty posily jsou ve městě.
A ta posadka má hradby, ne? Jo, má. No, na hradby autočit rozhodně nebudu. Za jeden tah. Ha! Tak, za jeden tah to začne tady všecko umírat. Takže my se vůbec do útoku nemusíme hnát. A máme to vyřešené. Bojů si užijeme ještě spoustu proti chaosáku. No, tady armáda zase něco zabrala, kluci. Tady potřebuji se dostat s nějakým vojskem. A, mám plán. Strojíme armádu, pošleme tady 3 armády proti vám. Zlikvidujeme, ať máme klid. Vezmeme jednu a posíláme ji na upíry. Jo, vezmeme jednu, pošleme ji na upíry a uvidíme, co se z toho vyklube. Můžeš si taky zlepšit lamač hradeb, můžeš, ale my už tady máme někoho, že jo, kdo tu lamač hradeb má. To znamená, asi tě tam pošlu, asi pošlu tam tebe, zároveň si zajdeš přezbrojit. Jo, pak tě pošlu na upírské města. A vlámeš se tam všude. To nemohlo klapnout, tady ti vezmeme nějaké jednotky. Trpasličí válečníky, ti co přežijou tady střed. S tímhle, s tím vojskem, tak... propustíme a budeme mít klid. Bastoň, čtvrtý level. No tak jo, zkusíme zase postavit, kde můžeme něco na nějaké peníze. Tady můžeme něco na nějaké peníze. Haha, pátý level, to chce hromadu agentů. 11 000, no tak to zabolelo. To zabolelo. musím vymyslet ještě jednu věc. Musím vymyslet, jak tady získat obchod. Aha, vy nemáte totiž... bez šance, abyste zabrali tady některé z těchhle z těch měst. Jako. Úplně bez šance s tohle s tou armádou. A dívejte se na to, jo, tady se objeví armáda. Tohle z toho od nikud nepřišlo, to se tady prostě objevilo. Jo? 7 jednotek. Chvílka napětí. Tady se objeví armáda a... jo, kdybych já tady měl 7 jednotek, tak si pískám, už tam dávno nejsou, ale prostě ne, jo, prostě... Mě to bude způsobovat noční hury, no nic. Jo. Vyřešíme to ještě. Já to tady stejně asi nebudu bojovat. Pokud na nás někdo zautočí, tak si zabojujeme. Jasně, dohoda. Pokud na nás někdo zautočí, tak si zabojujeme. Pokud na nás nikdo nezautočí, tak odehrajeme ještě jeden tah a rozloučíme se. To si myslím, že je takové jako férové šance. 50 na 50 to vidím. Já jsem optimista. Já jsem optimista a... Říše by si měla jako, by se měla snažit, ale oni už nemají špatné jednotky. Fakt nemá, jo. Vy jako děláte protiúder po moři, nebo jako, proč si nasedl na tu lodičku a pluješ někde? Ah, Bretonci, no konečně. Bretonci do sedou taky zapojit. Se svými 3 městy toho fakt hodně zmůžete, i když oni nemají asi jenom 3 města. Znova si zabrali ruiny, tady měli něco vyplněno. My se jmenujeme Osilon, co vy tady, Hochland, co chceš po mně? Přístup, jasně. Pardon. Jasně, Hochlande. Ty seš tam bašta proti chaosu. Já jsem to věděl. Takže nebude nic. A bude protiútok? Nebude. Tak tady máme protiútok. OK, jdeme se zabojovat. Tohle to bude o něco málo těžší. Ale jenom o něco. Zhůru do bitvy. Musíme to rozmlátit, musíme sejmout nekromanta. Jakmile tady Grimgrindal zlikviduje tyhle ty upíry, my budeme moct všechno propustit. Jo, tady propustíme asi úplně všechno. A naverbujeme to znova, nebo ve Zhuvbaru, nebo tak, ne ve Zhuvbaru, a tohle to bojiště se mi vůbec nelíbí, ale vůbec. Tady prostě nemám dobré podmínky pro dělostřelbu. Ha, no tady jsou úplně mizerné podmínky pro dělostřelbu. Jelikož mu přijdou posily odsaď, tak uvidíme. Tak, počkat. Aha!
Takže, že by jenom při boji v podzemních chodbách jsem měl možnost se... jsem měl možnost se přemístit. Ale my vlastně nepotřebujeme ani dobré podmínky pro dělostřelbu, co blbnu. Teď my nemáme kanony, máme tady jenom tohle. Tak jo, jak to udělám? Tak, jak to vymyslíme? Dlouhovou sači, tady tihle si to schytali zbytečně moc, no, kluci, škoda. Takže uděláme lajnu s dlouhovou sáčů, že bych šel přece jenom sem. Asi jo. Tady je méně stromů. Tak, dlouhovou sáči, ti půjdou do první lajny hned. Ty jdeš s váma, tebe musím poslat na vrejty, ty jsi jeden z mála, kdo je schopný s nima něco udělat. Tady máme druhou lajnu, v podstatě také zálohy. A musíme chránit naše střelce. Ještě někoho jsem zapomněl? Jo, vás, ha. A postřílet mu letecké jednotky. Zahájit bitvu. Hra pozastavena. Tak. Vy jdete sem. Tak to máme dostřel? Máme zhruba dostřel. Kostliví válečníci. Jo, to je zase ten... Rozmaťte ty kostlivé válečníky. Já se tam potřebuju dostat na ně. Já se tady potřebuju dostat, potřebuju je sejmout, protože tohle je hlavní nekromant. Jakmile ho sejmem, tak jsme úplně v pohodě. Jo, jakmile sejmem toho hlavního nekromanta, tak prostě se rozpadnou i ty posily. Tak, které jsou momentálně docela daleko, tak toho jdeme využít a jdeme to rozmlátit. Sice nechápu, jak se z té podzemní chodby dostali, ale třeba to platí jenom po nás. Tady je ten zmetek, on to je upíří pán, on to není jako úplně nekromant, jo? Upíří pán je bojovník zblízka. Hehehe, ale chlapče, tady toho moc nevybojuješ. Víš, možná bych měl šetřit munici. 100% budeme šetřit munici a necháme si to tady na ty ostatní zmetky. Jak jsme na tom? Hlavně bacha na ty... tady jsou letající potvory. Minule jsem se k němu úplně nedostal s Grimdalem, to by jako... Dneska jsem se tam nemusel. Víš co, zaútoč tam. Máš lektvary, máš spoustu věcí, jako... Tak. Střelci. Sesmahněte ty koně. Hele, na vás jsem zapomněl. O, to není dobré. To není dobré, já vás potřebuju proti těm monstrům tady. Tak. O, ta jízda umřela pěkně. Tak, moment. Výborně, tady vás. Ty jdi po něm. Takto. Zálohy máme. Jo, už se tady dějou obchvaty. Takže to tady trošku roztáhneme ty linie. Tak, vážně nechci přijít o... Tak. Musíme sejmout z oblohy tady černé jestřáby. Hehe, černí jsou fakt. Jestřábové taky. Tak. Ale jo. Ale je dobrý. Pecka, jak to tady vypadá. Ole ne. Tak jo, to tady celé naběhlo. Kde jste? Tak. Zabít. A vy? Tady po něm. Krucinál. Zkuste ho zabít, toho upíra. Ha.
Understood. Warlords. Shoot the wizards. Má to debuff. Jo, tady těch zmetků je fakt hromada. Tak. A střílejte po čem chcete, nejlíp po těch velkých. Tady jsou vrejti. O, to není dobré úplně. Tak jo, tady jsou vrejti. Tak, ale s váma musíme už taky počítat pomalu. Zapnout střelbu, no jasně, jasně, tady to musí fungovat. Hrobní stráž s oboruštíma zbraněma zlikvidovat. Range far, range fast. Jo, to tady funguje docela dobře. Kill them! Tak. No, zapte ho. Let the vengeance begin! Axes out! Kruci. Kryptové hruzy. Tak, on umírá, doufám, že ho dorazíme. Měli bysme. Tak, tady jsou vrejti, tady potřebujeme dostat nějakou pěchotu. Tady Gromgrindel je docela osamocen. A vy máte ještě deadlock, ne? Tady, a výborně, tak teď už je to jasné. Teď už je to jasné, protože to všechno umřelo. Morálka šla do háje. Jo, vy hazejte sem, ty hazíš pod těch druhých. Hrobní stráž. Oh, tady máme kumel jako blázen. Tak, super, jak to tady funguje, tady to umírá. Hrobní stráž, no vlastně. Musíme jej zastavit. Tak, chci to zabít tady upírku, chci to zabít tady tvás. Tak. No jasně, tady máme chumel. Sem. Už zase nemáte munici, no tak běžte bojovat. Tak, tady nahazet. Tady ti vrejti nejsou úplně dobří, tady jsem si to měl celé rozsypat. No, tady ten katapult funguje pěkně. Tady nám bojujou co dlouhovou si sbírají frčky. No to v pohodě, musím říct. Tak, tohle se to zlikvidovat. Kára tady totiž dává bonusy. Je třeba zlikvidovat tady vás, hrobní stráž s nebolučníma zbraněma, protože... tady je možná moc... to pasky najednou, no. Rage, kdy to vydávaj. Tak, jsme na pohody. Můžu zlikvidovat, protože jim to dává regeneraci. Tady nám to promlátili, to není úplně dobré. To jako není úplně košer. Tak, naběhni sem. Můžím pomoct těma brejtama. Víš, počkej, jsou ti lordi, s tím musím něco udělat, jako. Tak, tady sejměte, tady tenhle vůz, to poslední, co bufuje. Jo. Počkat. Tak. Musíme to vymyslet. Rozpadá a začínají nás obklíčovat. Ale to palba půjde. Fajn. Výborně. Katapulty. Sem, protože tady je hrobní stráž s oboručníma zbraněma. Tady máme ještě nějaký chumel. Malá šance, že trefíme něco našeho, moc toho tam totiž není. Počkat, tak ještě to mohli jí házet sem, že? Tak. Zrušte to, střílejte po čem chcete. Ty zlikvidujte ten vůz. Zapni si odolnost proti zranění. No, to funguje.
Že se nám něco vrací. Použijem do bitvy 5 dlouhovousých. Aha, tady... A počkej, vám tady došla munice? Kruci, no tak to je pěkné. Já nevěděl, že nám ta munice tak brutálně zase dojde. Ale tady... Armováky té munice mají ještě docela dost. Super, vyblátili jsme všechny lordy. Celé se to rozpadlo. Ukončit bitvu. Ztráty zase vypadaly děsivěji uprostřed bitvy, než ve skutečnosti jsou. Jasně, přišli jsme o pár oddílů, ale my jsme vážně neměli úplně nejlíp vybavenou armádu pro boj s hrobní stráží s oboručnýma zbraněma. Na to bychom potřebovali dlouho vouse s oboručnýma zbraněma, aby to byl vyrovnaný souboj. Jo, trpasiči válečníci by si vedli zhruba stejně dobře. Možná by na ně zafungovaly nějaké morální postihy, protože nemají imunitu proti strachu a hruze. Ale tak, jo, to bychom taky nějak zvládli, krucinál, není možné. Ale to, že mi dojde munice, to zase mě trošku zaskočilo, no. Nevýhoda, když se spoléháte na střelecké armády. Tak, chceme to obsadit. Jo, vlastně ne, teď my ještě tady musíme jít zlikvidovat jedno město. Jo, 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 jo. Dobrá, to nevadí, to sejmem. Ještě totiž tady máte jedno město, že? Tak, a ty tady budeš vymyšlet co? Se stahuješ, nebudeš na mě, jenom nechte říši na pokoji. Jenom nechte říši bejt. Tak. Tak jo, jak to tady vypadá? Tak, růst, co získáváš vlastnost? Krvežíznivost. Je přítomen zub... Oh, už tady byl moc dlouho, no tak to je teda super vlastnost, koukám, fakt super. Velení minus 2%, růst zdejší provincie minus 10, rychlost doplňování, ha. Jako super efekt, fakt. Cením si toho, tady koukám, že nemůžeme kempovat moc dlouho. Potřebuji tady postavit svatyni zabíječů, ale tu můžu až na level 3, no tak taky jako tady postavíme, ale... Potřebujeme level 3, to máme růst 2, než se to celé postaví. Zkusíme zrušit vyhlášku, jo, tady můžeme dát, jasně, no super. Tak, co tady chceme? Tohle to tady nechcem, takže to bourám. Tím pádem zbouráme tady tyhle ty baráky. Tohle ten barák a vymyslíme, co s tím. Ah, to jsem nechtěl, zrovna kovárnu si tady chci nechat, jako. Ah, chceme tady. Chceme tady prachy. Hradby. Toto. Nákazu, 100% tam musí jít dolů. Tohle. No a jsem bez peněz, že? Samozřejmě, takže tohle to asi ne momentálně. Protože nějaké ty prachy ještě potřebujeme. Tak. Tak, zkusíš skunelovat. Směr. Nepřátelské druhé město. Šupinová zbroj. Jo, to už ty už jí máš. Aha, dobrá. Takže potom se ti otevřou tady tyhle ty další věci. Chceme nezasažitelného. Jo, ty jsi hodil vyzneženou level. Ta bitva se ti koukám povedla, co? Dáme ti hledače nepřátel. Tak, musíme ještě sejmout tohle z toho, a to už nebudu obsazovat. Jenom vyplením, srovnám se zemí, zlikviduju a budu mít klid. Mám runotepce. Můžu runotepce. 100%, myslím, že jsem mi zvedl počet. Ne, nezvedl. Aha, až na levelu 5, jasně, no tak, nic. Chtěl jsem toho Tchana, že? Já počkej, já už ho tady vlastně mám. Takže, ty jdeš sem. Tady budeme stavět, protože to potřebujeme. Železnou vůli. Tak. Jo, jo, jo. Jak jsme na tom? Mě ta bitva zase zdržela. No nic. Dneska se rozloučíme, tenhle ten tah dohrajeme příště.
Dáme si tady bitvu a přemýšlím, jestli dnesky se sem nedostanou, což je super. Oni zůstanou hrát nic, no nic, takže ten tak dohraje normálně. Tak, ty jsi zde, takže... Ty půjdeš. Sem. Ty zautočíš tady, vyhlásí válku. Spojence nebudeme žádat, ať se nám to spojenství nezruší. Neříkej. On zdrhne tak daleko? Tak, ty se tady dostaneš. Já nevím, proč máš zrychlený pohyb. Tak. Tak. Jdeme to zlikvidovat. Výborně. Umřelo nám něco, neumřelo nám nic. Pecka. Bereme prachy, ty se nám budou hodit teďko. Zničení frakce, super, směli. Pohotovost a tak dále, nějaké ty standardy a takovéhle věci, to se vždycky hodí. Ty teďko koukáš postupovat co nejrychleji sem a pak jdeš na upíry. Vezmeme ti posily, vyměníme vojsko, chceme verbovat. Kladiva máme, tohle si to máme, chceme co, zabíječe. Tak, ty prosím pěkně. Jo, jdeš zpátky, ne, ty jdeš sem. Ty budeš zpátky tady. Vy tu vlastnost dostanete taky, pokud s váma okamžitě nepohnu. Ale já se můžu jít tady do Karakadrimu vylečit, což asi udělám. Uvidíme, kam se pohnou chaosáci. S tebou co? Ulgrim. Jo, jasně. Mistr zabíječ. Ulgrim, ty chceš hledači záhuby? Jo, to by šlo. Potřebuji, aby se ti rychle doléčili zabíječi. Tak to, Karakadrim to vyřešíme. Ty jdeš sem, tady se verbuje. Belegar je na tom jak? Belegar, tady bude protiútok, buď, anebo prostě pomřou za hradbami svého města. Tohle nebudu zabírat. Nechám to být, nechám to, ať si to vezmou Bretonci, no a je to vyřešeno. Tak, jdeme stavět Klenuté hory, hradby nechci, potřebuji prachy. Tady tohle to. Prachy plus pohyb. Musíme být mobilní, musíme mít peníze a bude to fungovat. Tak, tady máme plus 6 veřejný pořádek momentálně. Východní pustiny, tady to nějak zanedbávám. Jo, počkat. Haha, Karecký osmý vrchol, jasně. Nezanedbávám, ale neverbuju. Teda nestávím, co potřebuju. A tohle jako první. Tak jo, přistavíme později. No nic, 20 na peněz. To je fajn, když to utratíte úplně do mrtě. Chaosáci, tady mají armádu, tady mají tu rozbitou armádu a tady mají armádu. Všecko to je na jedno brdo. Tohle to už taky. Muselo by mít těžké boje, protože jich není celých 20. Jo, upíři si tady šaškujou. Docela hodně frček. Ale chaosáci je sejmou, no. My potřebujeme stejně zabrat tady Karak Ungor a tohle, to znamená jednoho pošleme tady a teď nevím kudma, někudma prostě dvě armády, víceméně budeme držet tady hle hranice a zabereme tady naše hory, hlavně si víme, že se nesmíme zdržovat tam, kde je upíří nakaza, protože dostaneme postih, jako není úplně špatný a ta rychlost zlečení se hodí a když získáme ten druhý level, což nevím jak za co, asi když se budeme víc zdržovat na území ovládané upíry, ovládanými upíry, tak potom ty postihy možná budou menší. No ale to se zase vykecávám jako blázen, no nic. Dneska to zapichnem, klan Angrund o víkendu nebude, protože chci rozjet XCOM 2, na to potřebuju klid, čas a prostor. No a samozřejmě máme tam ještě ještěrky.
Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.